Medium. Na M1 PV. Čau. M1 tě zdraví, Milos tě zdraví a vítej na streamu nebo na jeho záznamu nebo na Let's Play na YouTube. Máme tady Medium a máme tady doufejme poslední část tohoto hustého polského hororu, který je takový jako méně akční, vůbec se tady nestřílí, nebojuje, spíš se tady běhá, řeší se tady nějaký hádanky, spíš jako kliká na nějaký místečka, který se je potřeba prostě poklikat, přečíst a interakcí s nima se potom jako dostáváme dál. Nicméně je to celkem zajímavý příběh, hororový příběh a ten poslední twist byl celkem zajímavý. Jakýsi ty monstrum, který měl symbolizovat to Richarda, to starého dědu. Do toho ten Thomas, který má podobnou schopnost jako my, akorát, že on asi ty duše žere místo, aby jim pomáhal, jako pomáháme my. Jsem z toho zmatený. Minule jsem tam poslal plno jako vlastních domněnek a pak jsem si uvědomil, že to je možná kravina, tam střílel od boku nějaký pocity. Takže v tom pokračovat nebudu, nicméně tam nějakým způsobem hraje ta minulost toho Richarda a to, co se mu stalo. A on zřejmě teda zabil tu holčičku, která nás tady provází, což byla dcera toho Tomase. Ale jak to na sebe navazuje a co tam mají dělat ty židovský znaky a co, jakou to má vlastně tu finální jako spojitost a jak to celý jako bude, vlastně jako netuším a jako moc rád se nechám překvapit. Takže ještě jednou, vidíte na jednice, mám tady teďka jednoho člověka live, nevím, kdo to je, zdravím tě, už si odešel, tak teď je tady nula lidí. Nevím, asi je můj ksicht hnedka vyděsil toho člověka. Každopádně, těším se, že to dohraju, těším se, že to budu mít jako dohraný, budu to mít oškrtlý jako prostě mezi svýma hrama, který jsem úspěšně dokončil a budu se moc soustředit na další věci. Bylo to celkem fresh, příjemný a rozhodně jsem se namotivoval k tomu a rozhodl jsem se, že horory a prostě akční tady ty hororové atmosférické záležitosti, speciálně teda ty akční hráči, tady to přece jenom je fakt jako chvilkama nuda, tak budou víc zastoupený na M1. A už jsem o tom říkal, že budu chtít teda natáčet horory s holkama, v tom jako to platí, to udělám. Rozhoduju se mezi Resident Evil 7 anebo tu jednu hru na PlayStation 4, kterou neustále zapomínám, Until Dawn. A rozhodně jednu z těch her uvidíte na M1 už velice brzy a uvidíte mě, jak tu hru hraju ve společnosti nějakých krásných holek. Ale k tomu ještě nad rámec právě tohle, co jsem slíbil, bych ještě možná zařadil nějaký jiný hororovky, třeba Residenta, možná nějakou jinou takovouhle chodičku, střílečku hororovou, kde budeme porážet monstra, bude to mít atmosféru, budeme se bát. Takže tenhle ten žánr mě vždycky přitahoval, vždycky mě bavil a trošku jsem na něj prděl. Naposled jsme spolu vlastně hráli Last of Us, Resident Evil, a, nebo nejdřív Resident Evil, pak Last of Us. A od té doby jsme nic podobného nehráli tady u mě. Takže to je takhle k úvodu a k tomu, co jsem vám chtěl sdělit. Čau Silius. Musíš taky nějakou tu holku napíchnout do vztahu, ne? Napíchnout rozhodně. How is he? Kámo. No, don't put him on. Já tě rozumím. Still work. Just tell me if he's okay. Ale ono to vždycky nejde tak jednoduchý. Tell him I'll be back soon. Takže tohle to má. Subdued? Like if someone lit a match in a giant freezer. Giant freezer. To víš, že bych chtěl, tak asi víš, jako kdo je moje největší favoritka momentálně, ale to kámo prostě není tak jednoduchý. Hlavně tenhle samotný fakt, jako co já dělám, jako moc asi ženský jako nepřitahuje a vzhledem ke koroně nemám moc šanci jako ukazovat nějaký svý jiný kvality společenský nebo tak, takže jako jsem zavřený doma a mám trošku, nejenom, že mě to teda baví, ale zároveň mám trošku i ze sebe, i z toho všeho, co furt dělám dokola, jako takovou menší ponorku, takže už by to chtělo, aby to celý skončilo, tady ta noční můra. A vole, začalo se zase normálně žít, no, aby člověk zažíval víc věcí a byl víc kontaktu s lidma, nebo tak, jo.
Ale depku nemám ze stolu, já jsem docela tady v tom v pohodě, jsem silný, jako depky mám celý život, ale vždycky si s tím dokážu poradit. Jsou důležitější věci než vlastní depky a sebelítost. A jdeme najít vlastně z minulé, co vím, tak jdeme najít nějaký barák s, vole, s rudou střechou, nebo co? Tam bleptalo toho obrovský tlustý monstrum s 8 rukama. Tak asi tady jako, teda, jo? Předpokládám, tady nic jako vidět není. Dík, Silius. Hele, rozhodně jde o hovno, takže jako v pohodě, ale... Trošku, vole... Jsem se jako dostal do takový pasti. Úplně. Kámo, čumím, že mám tady trošku, vole, rozjebanej tenhle ten shit, vole, počkej, to co mi nelíbí, teda. To ne. Mám tady nějak špatně vyklíčováno za sebou, nevím, čím to je. Ale rozhodně to jako hodlám napravit. Takže tady klikneme na gamma a uděláme tohle. No a je to, ty vole, no jak já jsem šikovný chlapec. Nic, přátelé, jdeme teda, cože, jdeme se věnovat už naplno hororu tady. Jestli máš dotazy k hororu, tak se mě ptej. Siliusy. Případně si mě pust u něčeho, něco si tam dělej svýho vařce, nebo já nevím, co máš v plánu dělat a zkus se mrknout, nebo si poslechnout aspoň tady ten příběh a mě. Educational Trail, Niva Culture Nature Park, takže to bude prostě jako procházka, no, tady bude. A jdeme k teda nějakému tomu domu, kde pravděpodobně naše hlavní hrdinka jako malá asi jako byla. Což je zvláštní. Ale je pravda, že vlastně my jsme sice pohřbili otce, nad tím jsem přemýšlel včera, když jsem vypnul stream. Čau, mají tu Sergio. Ale já jsem viděl, že jsi byl nějak dál, v jeden moment jsem se někde seknul a viděl jsem, že jak jsem daleko, kolik zbývá, tak hoďka půl, dvě hodinky max. Jo. Včera to bylo hodně atmosférický, tam takový to monstrum a takový to, to backstory toho Richarda, toho Tomase. To bylo zajímavý, to musím říct, že jako jo, no. Kolik mi zbývá? Řekni mi, Sergio, když to dohrál včera. Teď už jdu právě do toho baráku, vyšel jsem z toho hotelu a jdu do toho baráku, kde ona pravděpodobně jako malá byla, nebo co. Rare Tree Exhibit, Landscape Trail. Tak jdem doprava. Or something else entirely. No a teď nevím, o čem jsem mluvil. No teď jsem vyšel z hotelu, ti to říkám. Teď jsem, kámo, vyšel z hotelu a vyřešil jsem tam tu věc s tím Richardem, jak jsem seděl na tom kuličkovém křesle, hrál jsem za toho chlapa poprvý a pak jsem tam, vole, mluvil s tím obřím monstrem, co mě držel těma, vole, špagetama, těma chapadlama na tom vozíku, to jsem vyřešil a teď jsem opustil hotel a jdu k tomu baráku s tou červenou střechou. A myslím si, že jsem určitě ve 3/4 možná dál hry. Ne! To mi neříkej, že 4 hodiny. To ne, vole. To mě nestraš, ty vole, kámo. Nemám odehráno 4 hodiny. Mám odehráno tak 7 hodin. A možná jsem tam jako čistá hratelnost. OK, tak jsem tam někde bloudil nebo něco, tak řekněme 6. Ale určitě nemám odehraný 4 hodiny. První stream byly, kámo, 2 dvouhodinové streamy, o 3,5 hodiny, a druhý byl taky nějakých třeba 2,5 hodiny, 7 hodin bych řekl, že mám, že 6, fakt, kámo. Ale jestli jako mám před sebou ještě víc, než jsem čekal, tak vlastně ve finále to nevadí, no, akorát jsem myslel, že to teďka doklepnu právě. Takže tak, no. Ale něco jsem tam právě povídal s tím Richardem. Jo, že vlastně ten náš otec, kterýho jsme na začátku pohřbili,
ona ho vlastně oslovovala jménem, takže já jsem si nejdřív říkal, proč říká tátovi jménem, ale vlastně jsem si zároveň jako připouštěl, že možná není její opravdový otec. A že vlastně to její dětství je takový zahalený jakoby v otazníku. Ona ho potom zahalený v otazníku, to jsem řekl moc pěkně. Každopádně ona ho potom, že ho pohřbila, nechala ho vlastně tu jeho duši odejít. A dost možná on se k ní právě dostal, když už byla malá. A ona třeba podle mě první část svého života mohla klidně zažít právě tady, kam jako my jdeme. Buď to v tom hotelu, nebo tady v tom přilehném domě. A možná s celým tím příběhem a s těma postavama a s tím hororem je mnohem jako blíž spjatá, než to původně vypadalo, než jsme si mysleli. No. Tak to je všechno, co jsem přišel, to je celá moje myšlenka. A zase jsme našli nějaký mrtvý zvíře. Vypadá jako když vyhnělo to zvíře zevnitř. To je krásný. To máme hrozně rádi, když tohle zvířata dělají v hororech. Jo, občas taky bývám vyhnělej zevnitř, ale pak si useru a je to v pohodě. Teda jak pro koho, že jo? Ano, do toho Red House jdu. Jdu do toho Red House. A další vyhnělej jelen. Jako když něco vysálo život ještě k tomu. To je krásný. To se mi hned líp tady běží, tady tím pochmurným lesem. Jessevým v noci. Když vím, že tam něco, vole, vysává krev z jelenu. A je. Víš, to je ten... Tři krávo, teď jsem se lek. You scared the shit out of me, little buddy. Má botu? What you got there? Oh, hey! Wait. Oh, hey, wait. To jdem za psem, ne, asi. No počkej, ale zkusím, mně to přijde tady, že to možná není tak dlouhý. Což je tady vpravo? Nejdu k řece, jdu za psem. Jdu za pejskem. Už jdeme, Alíku, pojď. No, pojď, ty kludino. There I was, following my new best friend. Hoping he wasn't as lost as I was. I remember thinking he could lead me to his owner. In a way. I guess he did. Tasko, jestli chceš potkat jeho majitého panička. Je to nějaký široký, tyho, nebezpečně. No pozor. Co to tady kurva dělá? Shaving tools, hounds, grease. What? Everything an elegant Sasquatch needs. What's wrong, buddy? Počkej, buddy. Oh, let's see what we got here. A, pro pejsky. Yummy. Něco dobrýho pro pejska. No, tak mu dáme, no. There you go. Dej si Alíku. Nevím proč, ale jde na mě sraní trošku. No nic. Musíme navázat hororovou atmosféru. Moc jí nemám dneska zatím teda. A minule jsem seděl s otevřenou hubou, to je pravda. Anyone in there? What's wrong, boy? To nezní jak zdravý dospělý člověk.
Is someone in there? Okay, dobře. Tři hoďky beru. Možná jo, možná jsem se tam zdržel díl, než jsem chtěl. Víš, v tom hotelu. Já vím, že je 8 hodin hratelnost, no. Já se vycházel z čistý hrací doby, ale... To možný. Co to bylo? To byla obří ruka. Krásný. Opravdu. I think that's him. After they closed down the resort, did he just stay behind? What is it, boy? Was he your friend? He looks drained, rotten, rotted out from within, just like those animals I saw earlier. Nebo je nějaký ten detektiv, nebo něco mi přišlo, že tam někdo něco jako po něčem pátrá. Ahoj, čamaty. Vypadá jak ten pes Blair Witch, no, máš recht. Když jsem to nehrál, tak vím, že tam byl. Já jsem klackem. Spadnem asi. Tak skočí sama dobrovolně. A zdráme. Fuck. Ježiš, co je, se nám zase přepínají světy. Kurva. Co to je tady za nohy? Jaký obrovský žirafy tady běhají. Se spostral, musím utíkat. Mám strach. Ježiš, co se stále na tom mostě. Tohle je hustý, ale tohle je fakt dobrý. Čekej. Hala. Ty vole, jak se to prolíná. Duální realita, přátelé. Tady vidíte výkon nový generaci konzolí v přímém přenosu. Okay. Did I lose it? Is it gone? Myslím, že ne.
Trošku hůř vidět tady v týdně, musím říct. Taková hodně tmavá tma. Já dobrý, už začínám rozpoznávat. Tohle dokonce snad bylo i v nějaký ukázce, tohle jsem viděl, no, určitě. Dead end. Já jsem se dájí takhle. Tohle to je něco? Ne. No jasně, tady se zase objeví to monstrum za chvíle. Hele. What? Cože? Who's there? To vypadá jak náš otec. Vypadá jak ten otec. No risky stuff, eh? Ty vole, to byl z našeho otce. Tak to je skvělý. This isn't real. It can't be. Ale nevím, já jsem měl včera taky nějaký trable se streamem, bráško, takže možná to bylo víc věcí najednou. Jack? Mně dokonce chybí kus let's playe. Jo, Sergio, jsi tady, mám tě tady, Sergio. Sergio, need your help, jsi tady. Tady jak se dostat, dobrý. Hele, to je fakt kravata toho našeho otce. Sergio, prosím tě, ty vole, mě včera nějak blbnul stream a kus asi 20 minut streamu mi chybí. Mně napadlo, že bych to od toho momentu střihnul a dal bych tam kus tvýho streamu, než do toho momentu, než když se mi to zase rozjelo. Že bych jako, rozumíš, že bych prostě chybící část vole svýho streamu nahradil tvým streamem. Co říkáš? Dalo by se mi, když ti řeknu, který stream to je, až se ti tam podívám, mi ho stáhnout a poslat. Doufám, že zase nemá, vole, 50 giga, vole. Zase nechci, aby ty diváci, kteří na to ke mně chodí, že jich teda moc není, ale myslím si, že si všichni zaslouží, aby to viděli v celý šíři, ten příběh, tak. A tam pár věcí bylo, co mi tam jako chybí a jsou asi možná i trošku důležitý. Je to blbé, no. To jsem nečekal, že mi napíše zrovna, to je blbé. Čekal jsem, že napíšeš, jasně brácho, žádný problém, vole, hned ti to pošlo. Jdeme tlačit, přátelé, netlačte v reálu, abyste se neposrali. Tlačit budu já. Ou, ty to neukládáš, jo? Tak nic, no. Ještě zkusím Biggieho, jestli se tam dostane do té fáze, i když ho to moc nechytlo. Zdravíčko. Emancipace 13. To ses mi jako přišel vysmát, že tady mám 4 lidi? Se zas otoč a běž někam jinam, kámo. Tě. Vidíte to, ty vole? To jsou lidi dneska. To se fakt smějou, ty vole. Where have you sent me? Takže co tady dělá ten náš pohřbený otec, kterýmu jsme už jako pomohli? Krávo. It's all your fault. To je nějaký halus. Jack? It's too late, Mary. It's all over. It all Tak tohle bude zajímavý, přátelé.
Hele, cynická ironie, kámo, cením úplně v pohodě. Ale vole, ne, od jako první reakci na mě a na můj stream, jako to se nezlob, ale já se tady jako svůj píseček a svý lidi hlídám, takže jako nemám jako žádný problém s tebou, ale jako sorry, ale... O, do prdele, teď mám jiný problém, serem na to, mě to je jedno. Sice díval, se dívej, dík, že jsi napsal aspoň support menší. Každopádně teď jsem kvůli tobě cíprul, kámo. Do prdele. Srát na tyhle hovna, nemusím se soustředit, ty vole, já tady nechci takhle umírat. A hlavně, já taky dělám jednu věc, že já tohleto natáčím, jakoby streamuju to live a pak to házím na YouTube a na YouTube pak to má víc views, no, ten mám rozjetější. Streamuju krátce. Teda jako na denní bázi a takhle, hodně. Tak nic, každopádně cože teda. Takže se tam zase objevil ten baleťák, okřídlenej. Skvělý. I've helped you pass on. Ne, nemlč, vole, to ne. Vidíte to lidi, on se to pak ještě bude vzdávat, ne? Vůbec, nemlč, v pohodě. A dík hlavně, že se s mě zastal. Ne, ne, fakt v pohodě, že jako, no offense. To byla reakce na text, ne na tebe, já tě neznám. Serem na to. Teďka nechci chcípat. It's all your fault. Jack? It's too To je nějaký halus, to s ní jenom někdo dělá nějaký mindfuck, s ní vyjebávaj, tohle není možný. Hlavu zmizel. Všechno to končí. Jo, a teď se tady objeví ten neviditelňák. Wow, shit, už to chápu, musíme zdrhat. Les, ty pindo. Ty vole, musím říct, že nejsem úplně v pohodě. Z tohohle debila. No dělej, vole, stříhej. Kámo. Takže jsem právě zemřel na to, přátelé, že jsem nebyl schopný dost rychle mačkat, vole, triggery. A tím přecvaknout. Debilní řetěz. Ale nevadí. Už aspoň vím, co mám dělat. A mám vybitý ovladač. To je krásný. No nic, tak zapojíme Elita. Jdeme Elita, nemám čas a chuť hledat baterky. Pardon, omlouvám se. Nebudu switchovat. Co je? Dobrý. To jsou věci. Tak můžem. Where have you sent me? Tyba, ty to tady mám zase hrozně nahlas. I've helped you pass on. I shouldn't be here, Marianne. It's all your fault. Nevím teda, jestli jsi ještě tady 13, ale úplně jsi mě rozhodil, vole. Teď vůbec mi to nejde. Všechno to končí v tobě. Dobře. Jo. Počkej, cože? Hele. Já mám tady... Co mám dělat jako? Jo, takhle, ono to spadne. Aha. Tak proto jsem chcípnul.
I got it. Dobrý. Tak to nebylo o tom, že jsem špatně stříhal. Teda zajímavý je, že si teďka vybavuju, že v tom hotelu rozhodně zůstala jedna mříž s řetězem neodemčená. Tam jsem vůbec nebyl. Tak mě zajímalo, o co jsem teda přišel. Nebo jestli se tam... Sergio, vrátíme se tam ještě? Budeme se ještě vracet do hotelu? Milušku, budeme se vracet do hotelu ještě? Takže nějaký generátor, no. A generator. Wonder if it still works. Nebudu se vracet. OK. Of course it doesn't. No nejde tam, vole. Nejde tam, vole. Šťáva. Locked down tight. I think there's a lever missing. Lever, OK, lever, tak lever. A co je tohle? S tím se pak bude dát hejbat, asi, nebo něco. No nic jsem dál. No, tak tady je to pěkně hnusně rozbořený, že jo, samozřejmě. A hele. Kanistr. Jasnačka. Berem kanistr. To ještě něco? Ty jsem použil tolikrát už. Fuck, that was loud. Bylo to hlasitý, no. Byla. Ty seš uchylák, drž hubu. Co je zač, ty vole, tady to? Že mi tam budeš, vole, šmatat těma těma nechutnýma rukama, vole, na tu moji lávku tady. Zkus, ty vole. Na tebe pošlu tady, vole, klavňáka mladýho. No to je napínavý přecházet. Hele, ho čuráka, čumte na něj. Klavne, trhej, ver si ho. Oh shit. A do prdele. Musím zadržet dech teď, já to zdržuju dech, no má. Dobrý, už jde pryč. Jdu. Ho. Ty koko, to je debilní, vošklivej. Ještě počkám chvíli. Nevěřím tomu timingu jeho, nevěřím, radši počkám, budu opatrnej. Ty nepůjdeš? Mě chce narybit určitě. Tam stojí tak blbě.
tady nějaká interakce, ale... Rychle. Rychle, dělej, dělej, vole, řezej. Abych se tam podíval. To je docela náhodno, když vole hnusnej příšerák, kromě toho, že je prostě nechutnej 2,5metrovej a chce tě zabít, ještě neviditelný. To je dost nevýhoda pro mě. My way out. Jack says hello. Jack? Or was it? Why? Did you send him here? Placa, ty vole. Bovák. At least this could come in handy. Kurva. Hey, I'm almost back at the generator. No, ne asi, takhle to naplánovali. Vývojáři díle hry. Nebuď tak překvapená. Bolt zase. Krásný. Když ty jsou tak užitečný. V žádném Residentovi jsem v životě tolikrát nepoužil ty štípačky jako tady. Yes, fits. No a teď mám jít jako k němu, jo. A teď, vole, to, počkej, ale to musím dát ten banál, ne? Mně tady nejde ta interakce, já bych tady čekal, že tady bude interakce. A není. Nevím proč. Tak možná ještě tam mám nejdřív jít, než tam budu řešit ten vozejk. Takže páně, ono je to někde tady. Nějak nám to tady potemnělo. Co mi to ukazuje tamhle? Chci, že tam je to monstrum teda. Hele se! Neměla by tady jít do mé mačka čudla? Jsem našel ten kanister, že jo? Ten kanister bych čekal, že... Buď to do něj mám dát benál, anebo už to benál teda je, nebo nafta. Já k tomu jdu jenom ze spatný... Tady bych čekal nějakou interakci, ty vole. No tady. Třídlivý Vilix. To bylo dost takový schovaný tam, popravdě, musím říct. Brrr, a jedem. To nejí pošlem, jo. Čemu to je, jakože... Takže to hodíme do vody. What? Co přesně jsme to udělali?
Jsem tady poslal generátor a Frér se z toho zesral a zmizel? Nebo co to bylo? Kdyby to bylo třeba napojení jako na kabely a poslal jsem tam elektřinu nebo něco, ale tohle... Tohle bylo dost divný. Ale dneska, že páně, to máme hotový a můžeme jít dál. Cože? Tak. A pokračujem dál do lasíka, samozřejmě. Takový, musím říct, že takový mírumilovnej, celkem příjemný lasík. Sounds like panenka. Ajajaj, už se zase přepínáme. Helej, sedne si tady. Sadness, is that you? Hi, Marianne. Did you find what you were looking for? I was hoping you could tell me. Sadness? I need you to focus. Think back to as far as you can remember. What do you see? Is this a game? I'm afraid not. This is important. Listen. Telephone is ringing. I know what Richard did. Was he the one keeping you? Marianne! It's okay. I've sent him away. He's gone forever. Lily. Lily? To je tvé jméno, pravý. Lily. That used to be your name. Do you remember? All that's happened. Your father. You remember him? I remember. Mommy. Oh, she was so pretty. But so sad. Just like it must be nice to remember your mommy. I never met my parents. They we were in an accident when I was very little. Takže to ono. No. I was the only one who made it. A ten accident byl tady v tom hotelu, holka. It was really lonely without them. Nebo někde tady v okolí. I know. That's like ever since my friends. This is a lonely place, Marianne. Jsi sundala masku? I shouldn't be here. Maybe you'd be better off somewhere else. Maybe I could send me away. No, Marianne. I can't leave. Not yet. But why? Aren't you afraid of the monster? I am. But it doesn't need me anymore. It wants you. When it breaks you, when it puts you on, it'll finally be able to leave this place. But it will never be full. It will never stop killing. Then let me send you on to opustí. So we can both. To spirituální svět a bude to. Now that you remember who you are. Plnohodnotně v realitě nějak skrz ní. Proto jí to chce. Not just about me. Čau, Domino! Čau.
the Red House. Máme tady hororovou atmosféru. Nemůžu moc povídat, ale... Wait. What is the Red House? Are you there, Marianne? With me. You were always with me. I'm so sorry. Lily? Ale to tak jako nesedí, ne? Kolik jí to může být? 35? 90. léta? 35, 70? To bylo někde jinak. Po druhý světový, ne? Ten masakr. Zmatený, jsem zmatený, ale jdu dál. Thomas? I really hope you're still out here. Because I'm running out of options. Kurva tohle. Já jsem se položil nějaká další panenka asi. Vzpomínka, pozor. Jo, jsi frajer, děkuju, že se stavím zase. Držíš slovo. Father doesn't like it when I talk to strangers. Já jsem říkal seklej tady v hororu, víš. He's the manager around here, right? Would you happen to know where he is? I'd love to have a word with him. Go away, or I'll scream. Clever girl. Clever girl. Thomas. Čum tam nějaký... You were here. Nějaký vole kabli. This was your place. Oh, hey. A eunuch. Yeah. Someone's got good taste. Ty jsi šla přes motorky, víš, holka. Ona jsem přijela na mašině, no, to je pravda. A tady... What the hell happened here? July 27th, 1983. The Gemini case. The investigation is moving along. I think Rekovich is starting to suspect something. Need to move fast. Tonight's the night. So they knew about Thomas. But how much exactly? And who the hell were they? Co to bylo jako? Co to bylo jako za lidi? Tohle generátor zase. Ano, řekl jsem to americký generátor. Tamhle se jít nedá. Ale potřebuji handle though. OK. A nemůžu tam mít ani tak, ne. Nebo se pletu. No počkat. Přijde mi, že můžu jít. Počkej, tady ještě něco? Ano. Panenka. Tak tu dáme asi tam ven, ne? Jo. To dáme tam ven. A co tohleto? Můžu jít tady dolů? Je tady něco? Ne. Tamhle jít můžu. Takže v realitě tam naše tělo spí a naše spirituální část si tady tak jako v klídečku běhá. A ztrácí se, pomaličku. To je The Red House, tohle, jo? Tady je zase nějaká vzpomínka. Ale to... Co je, kurva? Kurva, jsem se zelej. Vrátíme se do našeho těla. Už se mi nelíbilo, jak jsem se úplně ztrácel. There's something under that engine. Aha, under that engine. If only I could lift it somehow. To je ta páka. To je ta páka. Potřebujeme tu páku. Potřebujeme tady to je potřeba, že jo, ten cable.
A teda myslíte, že to bude? Power is out. Takže to nemá elektřinu, přátelé. Takže bych si asi měl nabít nějakou elektřinu skrz tu naši duchovní... Přes to naše duchovní já. Takže bude, teď jsem fouknu takhle tu panenku. A tím se mi otevřelo právě to duchovno. Rozumím. Takže jsem se ještě bojil, jo, tady je to jasně, tady je to zadělaný. Tady něco, hele. Tady máme něco. No. Já mám taky staženou prdel, a to jsem viděl toho hnusnýho hajzla, před tím jsem utíkal tady. Excuse me, but who are you exactly? No, just a guy looking to do the right thing. I imagine some would call me a patriot. Are you a patriot, Francis? Patriot, huh? I imagine others would call you something else entirely. Tak, teď se tady dobijeme energie. Dokážeme převádět silný jakoby energetický pole z toho spirituálního světa do elektřiny v reálném světě. Máme takhle opravdu, jak jsem to řekl, to umíme. To počkej, tak to jsem udělal... To jsem neudělal správně. Jo, tady to je. Aha. A nebo je to z druhé strany? No, ještě jsem to nezap, rozhodně. To jsem špatně pochopil. Teda, nebo ne špatně, ale spíš jsem to... Nešpatně pochopil, jsem chtěl říct, ale spíš jsem to špatně provedl, takže se znovu tady nabijeme a možná bude muset opustit, no, načerpej energii. Možná budeme muset opustit tady ten domeček, hele, co to je tady? Tady něco je. A haleme se. Tady jde vlíst, no mé nahoru. Tak to je ovšem jiná. A tady se dává čudla. Tady je čudla, tady to potřebuji nabít. Tak to mě těší, kámo, to je jedna z mých nejoblíbenějších Let's Play sérií a první, která mi tak jako nakopla, že mi lidi táhli a psali mi, ať pokračuju a dělám to, co dělám, ale nejsem spokojený s kamerou, jak mám nastavenou. Tuhle jsem na to koukal, ale to je asi vedlejší, není důležitý. Ale mám tam špatně nastavený poměr strán a mám tam takovou šišatou hlavu hrozně a celý takový amatérský, ale jinak jako let's play ode mě a komenty, myslím, že zrovna u Last of Us 2 celkem dobrý, jakože mi to přijde, že i lidi mi psali. Takže jsem rád, že zrovna ty se dokoukáváš na takovouhle věc. Ode mě, to mě těší. Čau Kaťuš, čau, jak se máš ty babo Libová. Mě rozdíl baví Kaťu vždycky jak originálně vítat, ty vole, nevím proč. A babo ve smyslu jako ženská, ne jako že jsi stará, rozumíš? Počkej, aha, podle mě to tam pálí. Nebo co? Vrace do těla, vrace. Jsem zomrel. What? Proč jsem zemřel? A ty jsi to hrál nebo nehrál? Baví tě moje pozdravy, to jsem rád. Ty vole, celý Nic, nebudem se rozčilovat. Ty jsou tady fakt opravdu skvěle rozmístěný ty checkpointy, musím říct. Opravdu. Bla. Dobrý. Jo, potřebujeme panenku.
Blah, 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 blah. Clever girl. Clever girl. Thomas. You were here. You were here, Thomas. This was your place. Oh, hey. Ah, hey. Yeah, eunuch. Someone's got good taste. Mare, co mi voláte lidi? No já to zvednu, pardon.